Chtěl to tak, že já teda hraju do toho zelenáče, tak to pro vás nastavím, by byl teda Stalker třeba. Jo. Teď možná by teda se měl objevit mutanti a tak. Boji zombíci tady jsou. Ale teda a těch zombíků jsem čekal více. Já tady ani nevěděl, že jsou zombíci. Jednou. Já jsem vlastně šel do toho okolí Jupitera. Já to ukážu takhle. Tady jsem. Přijel do toho Jupitera. Tady jsem se nechal spavnout tíhle betonový lázně. Šel jsem teda sem a tady byl ten vrtulník, tak jsem no, tady někde, no, taky ta prskne, no. Tam jsem teda proskoumal, šel jsem zpátky takhle, tak, tak. Tam nějak takhle. A mě tam vlastně doprovázel jeden chlápek. A on už tam nebyl a byly tam dva zombíci. Teda byl tam teda ještě jeden chlápek s ním, nevím co tam dělal. Byl tam teda ještě jeden a teda byl tam dva zombíci, jestli to byl on nebo ne. Každopádně jsem šel teda, zabil jsem je. Já myslel, jestli po mně půjdou jako že nemají zbraně, ale oni je měli, no to je menší problém, potom jsem někde ještě tady potkal. A tady jsem je ještě někde potkal další dva zombíky. Protože mi to připadalo hororový, ale hlavně tady. A pak teda jsem se šel zpátky, což je Janov, ano. Já to platí drahý. Do Janova a... Ne, já jsem šel přes kontrolní stanoviště takhle. Takže tady, tady byly ty zombíci, tak procházel. Já jsem šel přes kontrolní stanoviště, kde ovládali bandité a tudy. Oni mě teda nechali. A jsem tudy a byl jsem tu. A už tam nebyl, protože tady jsem ho vlastně našel a on už tam nebyl. Je. Byl jsem... Ještě si to nebyl... To je taky něco divného. Byl to se... To je nějaká textur chyba. To je vlastně nějaká textur chyba, ale vypadá to divně. Teď to nevidím, ale ještě to vypadá takový divný, jako by tady byla další anomálie. My nepotkáme tady nějakého zombíka, někdo je... Tam něco je, no. Tam někdo je. Žoldák. Tu žoldák. Jeden. Tak vám ukážu i nějaký ty přestřelky, ale tam je další. Dva žoldáci už jsem našel. Žoldáky. Tady není nikoho jinýho, ale jenom ty žoldáky, takže bych je zabil. Jo. Tak oni jsou automaticky proti mě, těch žoldáci. A že mě varují možná, ale jinak to je jakože fakt proti mě. Stalker, vali odsud, ale můžete... Mám ho odstřelit teda. Čistička odpadu, jo, vložil jsem mi to, tak nemám proč. Jdeme po něm, on už mě vidí. Tak, končím, urode! Třeba já už se bál, že nechcípneš, tyjo. Jako ten zombie taky. Tě chcípnout. Jsem ho zabil, on ležel, jak by se cukal a zase vstal. Ten asi ještě dvakrát. Bereme žrádlo jenom. Náboje nepotřebuje do pistole a tak. Teda viděl jsem ještě jednoho. Ty vole! Kurva, já se vás lek. Já se jich lek jak svin. Lol, to neměla být hororová hra. To mám, teď hraju Kerostasis, to mi stačí, tyjo. Jsem si myslel, že to je píčovina, ale já se u toho bojím jak svin. To jsem dohrál Amnížu, říkám, jo. Tak je radši necháme. A fakt jsem lama. Ale je necháme. A půjdeme pryč. Co tady budeme dělat? No, zabijem já co jako potom. A mluvím si, jú, zabil jsem je. Jo, bych nešel, tam bude radiace. Když radiace bych ještě přežil. To vypadá si. Ale změna počasí. A je 10 hodin a změna počasí. Nejdřív bylo poměrně slunko, že jo? Teď se zmračilo. Možná si představíme emisi, šanci. A dámky, dámy. Dámy a pánové, nejspíš se nám představí emise. Takže já se rychle musím někam schovat.
nějaké jeskyně, pokud by tady, nebo do nějaké betonového baráku. Ty vole! Ne, ne! Tak mě to zabilo. To neplatí. Lol. Tak když jsme to dostali nakládačku od anomálie. Tyjo, já to borám jak svým. Tam nebudu dávat, to vystřihnu. Taky Sony Vegas mi vlastně blbil, tak to nevystřihnu. Když se Sony Vegas teď, aby to řekl, no, nasil, jo. Prostě je strašně to s tím je. Když dám, aby mi to renegeroval, tak mi nic, prostě černo, jakoby nic. Jo, tak na ty anomálie si musím dát větší bacha, ale já jsem to takem prošel vlastně. To je o tom, že já mám tady to moc. Zufale zastaralá. Tak dáme pryč helmu. Hele, no vidíte. Stačí jenom vyhodit pár věcí a budu moc skákat do nekonečna. Ale opět se teď nebudem. Co nějaký ty granáty nepotřebuju, nepotřebuju, nepotřebuju. Granáty zabijí lidi. Jú, už bych měl. Jo, vidíte, jak se mi to ubírá mí. Tady teď bychom před těma anomáliema mohli utíct. Já a dobím se na to rychle nic. Další granáty, to je tak lákavé. Jo, to ano, ale to beru všechno. Ne. Měl jsem něco vyhodit. Kolik váží vazy? Co to je? No nevím. Nežerem se. Nažrali jsme se trošku a zase můžeme skákat do nekonečna. Takže aby jsme otevřeli tu skřínku, kde by měl být, když to je velmi podivné, plyn. Potřebujeme teda ty klíče, tak, se, tak je najdem. Takže uděláme nějakou misi. To se to zdá pěkně nudné, že jo, ale vlastně je mise. Misi poznáte podle toho, že je náhlá změna počasí, třeba nejdřív slunko a zničeho nic prostě zamračené. Tak vždycky poznáte emisi. Taky podle stalkerů. Takých těch zkušenějších. Tak prej, že je zabolí v zádech. Já nepoznám, jestli je bolí v zádech. Kurva! Tak dobrá. Dobře. My se léčíme. A vezmeme si... No, radiace. Ať nás zůstane, nic nám nedělá. Takže tak. A co bych vám ještě ukázal, hele? Co byste ještě chtěli vědět o Stalkerovi? Určitě je to hodně věcí, ale... Zase tak hodně času nemám. Lovecká stanice. To se mi zdá trošku stalkerovský, tady by možná mohli být lidi. Von. Lidský, lovecká stanice, tak... To se tady kdo bude, ne? Taková hororová atmosféra, nic... Co se nám to seklo? Ale seká se nám, to bude emise. Bude emise, takový velký betonový barák, ale do něj asi nejde jít. Vůbec, proč to jsou, jo vlastně, jestli to jsou lidi. Hele, tady. Že vám to... Běhá prostě... Musí kůže po zádech, no to ne. Musí být úplně zazděná totiž, já už jsem to zkoušel. Pořád mi to zabil. On vás to nejdřív zabíjí. Pomalu ta emise. A až potom vás vlastně zabije úplně. Například mě to ubíralo děsně málo, kvůli tomu, že jsem byl teda zelenáč nejspíš. Potom z něčeho nic, boom, jsem mrtvý.
Třeba by v docích, jo, to jsem poblíž toho, tý mega lodi a tý mini lodi. Co byste tady ještě chtěl vidět? Přestřelka. Po přestřelku, že jo? Nejlíp ještě tu, nevím, kde má stanoviště Svoboda, ale vím, kde má stanoviště Povinnost, takže tamhle vidíme. A je to Stalker, toho poznám na dálku, takový hnědý. Je Stalker a hádám, no mutant ležící to bude v tom případě. Mutanti je napadne. Vidíte, u té minimapy, tak vedle toho je trojka, to je asi, kdo je poblíž, tři osoby, tři věci, aby to řekl. A jakmile vidíte jednoho mutanta, teda nevím, co to má představovat, co to bylo. Ale je nějaký mutant, se něco, nevím. Takže tak, a teď vidíme, představím vám jednotku. Vaše být vámi, bych šel taky pryč. Udělat tu velký rambas. Вот это как медом помазал. Слушай, все вопросы к главному. Чуть не кому тика. Я удивляюсь, что это. Сейчас у них где? Покажи вам статистики. Ай, статистики. А тарей просто, сколько стоит в зоне дни, ну, 4, причкане энемисы 6, докончене 9. Пенизе, ну. Выбирана збрань, я использовал кули тому, что на ней сегодня годи набоев. Nejsilnější zabitý mutant upír. Doopravdy. To řekl tak hajzl jako. 8.24. No tak to se nemusím bát. My se už byla. A to znamená, že teda už by neměla být to. Musím se bát emise, když to fakt jako. Vždycky je dobrý, že po emisi. Tady jsou mrtvoly a můžete je vybírat. Já teď můžu zavřít na Stalkery, já přece jen to jsou kamarádi. Asi mě neslyšíte, jak tu kecaj. Je to ruský, dá se si ruský jazyk, aby měl jako tu fakt ruskou atmosféru. A teda já vám ukážu tu povinnost, ale to musím mít úplně pryč, to není tahle, že ne. Mapa oblasti, to není, jo to je tahle. Jo, to je totiž. Tady jo, to je ono. My půjdeme tam. A teleportujeme se do okolí Jupiteru a pokusím se, jestli tam někdo bude, se dostat do Pripyatu. Já to už nemůžu vyslovit, jo. Správně, aby to. Já se přestřelka někde. Dobré hodně kecání, takže mě zase nespíš neuslyšíte, takže já jdu. Slyšíš, tu teta? U sultána, короче, разговор где есть. Tak. Zdrast. To je do Jankovské stanice, což je tam. Navigátor se jmenuje. Abych radši našel někoho, kdo by mě dovedl. Slyšuji tebe, udáči tebe. Takže tady, když tak